Právě na tomto místě před pár dny zareagovali dva muži tak, že město Sokolov ocenilo za jejich jedinečný zásah při záchraně lidského života. Radovan Pták a Jan Mach, dva muži, kteří zachránili topící se vodáky u jezu v Černém Mlýně, převzali medaile za zásluhy o bezpečnost. Oběma výjimečným mužům poděkovali za jejich odvážný čin starostka města Renata Oulehlová, místostarosta Jan Picka, velitel městské policie Petr Kubis a přítomen byl také ředitel územního odboru policie České republiky v Sokolově Karel Stodola. Oba muži se následně podělili o dnes již klidnější pocity a vzpomínky. Oba skromně také říkají, že všemu pomohly jejich zkušenosti i okolnosti. Tímhle bych chtěl poděkovat i České zemědělské univerzitě, že nás vzali na vodácký kurz do Rakouska, kde součástí byla i záchrana lidí z jezu. Takže samozřejmě nám to seplo, byli jsme celkem jako sehraný tým. Já jsem běžel vlastně k řece a kamarád toho jsem najednou ztratil z dohledu a viděl jsem, jak už leze přes lávku vlastně na střed jezu na betonový pás. A já jsem si mezi tím od jednoho vodáka vzal vestu a jiný zase vodák tam měl u sebe provaz a to nám strašně pomohlo. Nebýt toho provazu, tak nevím, jak by to dopadlo. Takže jsem si to, nevím ani, jak mě to napadlo, zavázal jsem si to okolo sebe. Těm klukům, co tam byli strašně moc šikovní, tak ty mě drželi vlastně v první části té řeky. Takže jsem se snažil doplavat vlastně na ten pás, kde už byl kamarád, tam jsme se sešli. Radovan sundal vlastně záchranný kruh a začali jsme jim to házet. Mezitím tam doplul jiný vodák, který se tam snažil pomoct vlastně s kánojí, ale prostě byl tam takový zmatek, že se mu všichni jeli jedné strany loďky a svrhli ho dolů. On se to snažil teda chvíli ještě vyrovnávat, ale potom ho tam svrhli a začal tam prostě se tam s nima točit v tom víru. No. Nakonec muži pomohli na břeh všem vodákům a tím zachránili minimálně 4 lidské životy. Jaká jsou doporučení ze strany těch, kteří zachraňovali právě tady lidské životy? Zhodně bych doporučoval lidem mít vždycky vestu a nikdy nepřeceňovat své síly a hlavně nikdy nesjíždět nebezpečný jez, protože to je prostě hazard. Slova zachránců potvrzuje i ředitel územního odboru policie České republiky v Sokolově Karel Stodola. Případů v poslední době opravdu přibývá vzhledem k povětrnostním podmínkám a množství dešťových srážek. Tak nejenom tady v Karlovarském kraji, ale v celé republice těch případů přibývá. Krátce po tady tom případu jsme měli i výjezd integrovaného záchranného systému v pondělí na ten samý jez. Takže opravdu bych chtěl varovat občany, zejména teda vodáky, kteří se vydají i za těchto podmínek na vodu, aby dbali všech bezpečnostních předpisů, zejména tak, jak bylo zmíněno, aby měli záchrannou vestu, aby v případě, že sjíždějí jez, aby radši se mu vyhnuli, přenesli, než se opravdu pouštěli na takto rozbouřenou vodu. Protože jeden ze záchranců je také členem sboru policie České republiky, bude dále oceněn? Já jsem hned po té události navrhl cestou našeho krajského ředitele ocenění za statečnost k rukám policejního prezidenta, takže předpokládám, že ji bude akceptovat a že dostane takto výjimečné vyznamenání. Ať už tedy budete vyrážet na vodu nebo za jakoukoliv jinou zábavou, především ať se dobře bavíte a v pořádku se vrátíte. MVTV, David Petřík.